A září velkoměsta má gesta, mají styl. Všechno svedu v malom městě, tam kde bych dneska byl. Brně jedu. A září velkoměsta má gesta, mají styl. Všechno svedu, žít v malom městě, tak kde bych dneska byl. Wow! Já mám kondom, ne? Pauza, ano, instrument, solo. Jo, to věci. A dokonce na kytaru i umím, ale to... Možná bych si měl jít kondom, ale zbytek nedovím. Ser na to, že ti to udělalo, ale dobře. Ne, mám to ještě. Ty byla na tom i Kuboti blbě jako předtím. To už mi. Velkoměsta má gesta, mají styl. Žít málo měst, kde bych dneska byl. Jo. Žádný aplaudování. No. Jestli mluví na forku. Tohle nejenom, že bude na forku, ale na Facebooku taky. No. A na YouTubeku. A na YouTubeku. Dík poletím z Gildici. Facebook já bojkotuju. Já vím, bez konkurence, no. Ještě jednou. Já tady s kondomem na hlavě, se sukní kolem pasu, s mikrofonem v ruce a ty mě tady nahrávají. Nešukej chudě. A vem si na to kondom příště. To zvíře. Počkej.